ty utíkáš Čech, aby tě nezavřeli. No. Ale tebe to tam donutí krát. Až tě chytnou, tak tam skončíš, chápeš? Budeš kriminále tam. A tam to není jako v Čechách. Chápeš to? Chápu, no tak nejsem debil, nemám na hlavě paštiku, ne? Tam budeš nosit prdel na zádech. Tam tě za papírek vymrdaj, blbečku. Co to je? Jo, jo, no, vím. Ale já tady mám česko-anglický slovník. No. Jo. A tady v tom slovníku si najdeš všechno, co potřebuješ. Aha. Jasný? Každý jo. Slovník začíná od A do Z, to víš, ne? Umíš abecedu? No tak částečně určitě to, jasný, že jo. Řekni, jak to jde po sobě. A, B, C, Č, D, K, K, I, O, U. Pak máš tu, ne? Víš, ne? Hihikiri, ditiny. A, I, O, U, dvakrát ten X, dvojité V a na konci je to Z. Dobrý, ne? No, velký hovno. Jo. Jasný? Jo. Tady si najdeš, nalistuješ si, tady začíná A. No. Koukej se tady, vole! No, no. Nalistuješ si Cčko, vemeš, najdeš si to, uvidíš cigareta, cigaret. No, to není problém pro mě, to bych vidno za chvilku o to vidět. Že máš tam C a to cigareta, nebo C jako cvičení, tak není problém. Jo, takhle to bereš, jo? No, za jeden den hotový všechno. Víš, čalo, ty jsi profik, ty vole. Děkuju moc, díky. Jo, nemáš zač. Víš co, ty si tady najdi hlavně? Co? Ty si takhle najdi, ty si takhle zajed na to, třeba na smrt, jo? No, smrt si najdi takhle, víš? Koukej tady, třeba smrt. Najdi smrt, víš, smrt, des. Protože víš proč? Ty se starej jenom o smrt, ty chcípneš. Aby si věděl, jak to máš říct. Víš? Já vím, no. No, to je jediný, co budeš umět. Protože ty, až pojedeš tam do Kan, no. Tak tam budeš stát na kruháku a budeš tam kouřit čuráky. Chápeš, za pomeranč. Pomeranč je za to, že si mám pomeranč, tak já nebudu dělat tady ty věci, co jsem prase. Nesem dobítek. Já jsem slušně vychovaný. Ne, ty jsi slušně vychovaný, ale budeš to tam muset dělat. Ale já to protože dělám. Chcípneš hlady. No, tak. Já budu v televizi. Jo. No. Jak tě zatýkají, vole. Tak budu. Že vidíš, jak tancuju. Pojedu tak kapecky, pojedu. Ještě budete chtít říct, no, tak to je on, co jsem uvodil s autem. To je on. To je můj kamarád. Hele, ty mě tady nevyčítej, vole, že já ti mám tady to říkat, vole. Sorry, si omlouvám, já, ti vadu. Já jsem ti chtěl pomoct, chápeš to, Tupko? Hele, já ti dám nějaký prachy, máš na řádno. Než se chytíš, víš co? No? Ale vy na sebe pozor. Děkuju moc. Je se hezky a díky. Hodně štěstí ti přeji. Děkuju.